změny v obří zakázce, ve které jde o 16 miliard korun. Lesy České republiky ustoupily tlaku a mění způsob prodeje dřeva, na který vyhlásili kontroverzní tender. Desetinu dřeva budou prodávat na veřejných trzích. Hospodářské krizi podlehl další podnik. Ministerstvo průmyslu a obchodu má v plánu zlikvidovat státní strojírenskou firmu MES Mohelnice. O práci přijde zhruba 100 lidí. GNT Banka Bratislava bude kotovat vybrané tituly na slovenské burze. Zatím začne s akciemi společnosti Bez Hotel Properties a Tatra Mountain Resorts. Česko odebere méně vakcín proti prasečí chřipce. Za objednávku nižší o 300 000 kusů nebude republika platit žádné sankce. Státní podnik Lesy České republiky ustoupil tlaku menších dřevařských firem a změnil způsob prodeje dřeva v nedávno vyhlášeném tendru. Podnik chtěl původně veškeré vytěžené dřevo v následujících 10 letech prodat lesnickým firmám, které měly podléhat kvalifikačním kritériím. To vyvolalo protesty malých dřevozpracujících závodů, které se bojí, že podmínky kvůli své velikosti nenaplní. Lesy ČR rozhodnutí zmírnili tak, že část dřeva budou prodávat prostřednictvím veřejných trhů. Prodej desetiny dřeva přes veřejné trhy bude zakotven ve smlouvách s vítězi tendrů. A veřejnými trhy míníme například elektronickou aukci nebo komoditní burzu. Na původní podmínky obřího tendru, ve kterém šlo o 16 miliard korun, si stěžovalo více stran. Aneto, jakým subjektům plán lesů vlastně nejvíce vadil? Tak možná stručnější bude říct, komu nevadil, a to byly právě jenom velké dřevařské firmy. Naopak jako první byly proti menší dřevozpracující firmy sdružené ve společenství dřevozpracujících podniků. Ty chtěli, aby stát prodával dál dřevo jim. Menší pily se bojí toho, že když lesy prodají veškeré dřevo lesnickým firmám, tak oni budou v ohrožení. Velké lesnické firmy totiž mají vlastní pily nebo smlouvy s velkými závody a nemají tak zájem vozit dříví do pilařských závodů roztroušených po okresech. Ovšem k protestům se přidali za politiky, tedy i zelení, a profesoři lesnických fakult. Ty se bojí toho, že velké lesnické dřevařské skupiny se budou soustředit jen na těžbu a zisk. A na tendry lesů České republiky se stěžovala také KDU-ČSL, abychom tedy byli kompletní, adekvátní řešení hledá společně se státním podnikem také ministerstvo zemědělství. My samozřejmě jsme vyhodnocovali tu situaci, jak vypadala v předchozím období. Vnímali jsme i ty určité stížnosti těch malých a středních podniků, proto jsme hledali nějaké řešení, které by té situaci mohlo pomoci. Nejsme gestoři, nejsme úplní odborníci na tuto oblast, ale samozřejmě komunikujeme s Lesy České republiky, takže doufáme, že ke sklidnění dojde. Tak hlavně, aby to ministerstvo stihlo do voleb, jak se v minulosti stalo pravidlem. S novým ministrem se v našich krajích mění i ředitel státních lesů, tak možná můžeme čekat další tendry. Ano, ano, to a možná i další arbitráže, které mohou státní kasu přijít pěkně draho. Pojďme dále. GNT Banka Bratislava chce rozhýbat slovenský akciový trh. Bude proto zabezpečovat likviditu u vybraných titulů bratislavské burzy. Zatím začne s akciemi firem Tatra Mountain Resorts a Bez Hotel Properties. Podle dohody s burzou cenných papírů v Bratislavě se stane tvůrcem trhu pro tyto akcie. To znamená, že bude kotovat jejich nákupní i prodejní cenu. Banka už také oznámila, že do 3 let tento trh ještě rozšíří o dalších 10 titulů. Je to tiež taký náš príspevok k podpore oživenia kapitálového trhu na Slovensku, pretože veríme, že v priebehu 3 rokov sa nám podarí spolu s ďalšími spoločnosťami priviesť na bratislavskú burzu aspoň 10 nových titulov, s ktorými by sa aktívne malo obchodovať. Nepovedané o tituly, ktoré bezprostredne súvisia so skupinou GNT. Největší česko-agrochemické skupině Agrofert klesly meziročně tržby o 6 miliard na 137 miliard korun. Agrofert přímo ovládá 152 firem a podniká hlavně v potravinářském, zemědělském nebo chemickém průmyslu. Největší ztráty měly společnosti Duslo a Synthesia. Majitel skupiny Andrej Babiš v nedávném rozhovoru pro televizi Z1 uvedl, že letos hodlá pokračovat v rozšiřování svého potravinářského biznisu. V Česku se loni začalo stavět nejméně bytů za posledních 6 let. Jejich počet klesl oproti roku 2008 o více než 14% na 37 tisíc. Důvodů je podle odborníků několik. Výstavbu ovlivnil jednak předloňský boom před změnou DPH, celkový útlum ekonomiky a také takzvané Husákovy děti, například tedy já s Anetou. Tato silná generace už má totiž bydlení většinou zajištěno, i přesto ale někteří developeři už teď pociťují oživení. To se ale na stavebních zakázkách projeví až později. Cítíme určitě pozitivní signály, které
pochopitelně se projeví v stavebnictví až v zápěti. Podle mě je logické, že stavební firmy v současné době cítí pokles zakázek, protože je to ozvěna minulosti. A naopak si myslím, že ta budoucnost vypadá mnohem růžověji a že v roce 2011 určitě uvidíme lepší čísla. Pojďme teď loňský nepříznivý rok zasadit do konkrétních čísel. Aneto, jak vývoj bytové výstavby vypadá z pohledu statistiky? Tak Danieli, zahájení výstavby nových bytů výrazně klesalo, a to ve všech čtvrtletích. Pokud se podíváme na statistiku, tak největší propad byl ve druhém a čtvrtém kvartálu. Nejmenší naopak ve třetím o 5,7%. My se teď podíváme, jak jednotlivé výstavby zaznamenaly poměrně výrazné snížení. V první čtvrtletí se zahájilo například nejméně bytů v domech s pečovatelskou službou a penzionech. Meziročně se jedná zhruba o 35% pokles. Ve druhém a čtvrtém čtvrtletí se nejvíce projevil propad v realizaci bytů v bytových domech. Ve druhém kvartálu to bylo o více než 27% a ve čtvrtém dokonce o 34%. Ve třetím čtvrtletí byla situace mírně lepší. Pokles zaznamenaly pouze byty v rodinných domech. Tam byl meziroční pokles 19%. Ve všech ostatních kategoriích byl vykázán meziročně růst. A vedle počtu bytů srazila krize dolů také jejich ceny. Vyplývá to z analýzy společnosti King Storch. Podívejme se nyní na tento trend detailněji. Zřetelnou změnu oproti minulým rokům pocítili zejména prodejci starších bytů. Jejich cena klesla až o 35%. A novostavby v Praze zlevnily o 8%. Záleží ale na lokalitě. Na Malé Straně cena o 10% rostla. A právě v hlavním městě se byty pořizují nejdráž za 60 metrů čtverečních. Tady zájemci podle agentury ČTK zaplatí v průměru 3 800 000 korun. Nejlevněji lze naopak koupit byt v Ústí nad Labem a rovněž Ostravě, kde se ceny pohybují kolem tedy 1 milionu. Ostrava navíc patří k regionům, kde ceny nových i starých bytů nejvíce klesaly, a to o 20 až 25%. Podle analýzy se v roce 2010 pokles cen zastaví. A jak už jsme slyšeli, developeři do budoucna očekávají oživení a zlepšit by se měl i vývoj cen. Někteří odborníci jsou ale k dalšímu vývoji na trhu stále skeptičtí. Nakonec si ten vývoj čtvrtého kvartálu naprosto potvrdil ty naše obavy a svým způsobem, a nejsme tomu moc rádi, potvrzuje i to, že stavebnictví to dno, to pomyslné dno má před sebou. Tak nepříliš optimistické prohlášení na konec tohoto tématu, ale třeba dá čas nakonec zapravdu developerům a v roce 2010 už se dalších poklesů nedočkáme. Aneto, povíme si na konci roku, uvidíme. Ani moje další zpráva ale o oživení ekonomiky nesvědčí. Firmy a instituce kvůli hospodářské recesi omezují výdaje na datové schránky. Podle studie Economist Intelligence Unit české úřady letos chystají průměrně čtvrtinové škrty. Datové schránky mají přitom díky elektronické formě náklady šetřit. Firmy Oracle a CCA, které zajišťují napojení ministerstva spravedlnosti, varují, že řada společností nástup datových schránek zanedbala. Systémem ministerstva spravedlnosti přitom během prvních 3 měsíců provozu prošly více než 2 miliony zpráv. Přece jenom jednu pozitivní zprávu mám. Pražská burza zakončila úspěšný týden růstem, sice mírně v závěru skorigovala svůj růst, který byl až přes 1%, 74% nakonec v plusu a celkový objem obchodů na pražské burze dosáhl 1,75 miliardy korun. Akcím NVR se nákupní nálada ale vyhnula, nepomohla ani nová cílová cena od Erste na 211 korunách. Goldman Sachs cílovku naopak snížil na 160 korun. NVR 177 korun za jednu akci, a jak už jsem říkala, dnes se tady nevezlo na té pozitivní vlně ve ztrátě 1,17%. A novou cílovou cenu dostal i Unipetrol, a to od italské banky Unicredit. Ta ji zvýšila na 170 korun, což je výrazně výše než aktuálních 135 korun a 50 haléřů. Rovněž Unipetrol dnes otočil do červených čísel se ztrátou zhruba 0,75%. Ovšem, pokud už se přehoupneme do černého sektoru, finanční bankovní tituly v Praze rostly po vzoru západní Evropy. Erste ve Vídni zavřela nad 29 eury, to je o 20 korun výše než v Praze v přepočtu. V Praze 728 korun a 10 haléřů. Dnes tedy Erste přidala něco málo přes 1%. Tolik pražská burza a evropské indexy. Ty zakončily týden na měsíčních maximech. Ten zdánlivě nízký procentní nárůst je způsoben čtvrtečním silným závěrem
směrem. Čili opět dnes výborné výsledky. Německý DAX se přepsal 0,73%, ostatní zhruba kolem 0,5%. Pokud přijdu k konkrétním titulům, Anglo American vykázala za loňský rok propad zisku, a to na 2,5 miliardy amerických dolarů. Dividenda za rok 2009 nebude vyplacena, a to se tedy investorům velmi nelíbilo. Dnes poslali tento titul do ztráty 1,75%. Přijdeme do dalšího segmentu. Obchodní řetězec, francouzský obchodní řetězec Carrefour loni hospodařil s čistým ziskem jen 385 milionů eur proti očekávané miliardě. A to znamená, jistě jste si to spočítali spolu se mnou, 70% pokles zisku ve srovnání tedy se předchozím rokem. Carrefour tedy dnes, jak jinak než v červených číslech, se ztrátou přes 2%. Ještě krátký pohled do regionu střední Evropy, kde se nejvíce dařilo. Naší burze, o té už jsem mluvila stručně, tedy dále vídeňská burza rovněž v černých číslech se ziskem k 0,5%, maďarský VIG a polský VIG samozřejmě a maďarský BUX otočili do mírných ztrát. Ještě jak dopadlo obchodování v Jižní Americe, zde rovněž smíšené výsledky IPC v mírné ztrátě, jako například Bovespata odepsala 0,35%. A nemůže chybět shrnutí dění v Asii. Asijské trhy byly ráno ještě částečně pod vlivem překvapivého zvýšení diskontní sazby Fedu. V Hongkongu skoro 5% ztratil oděvní řetězec Esprit a index Nikkei, už se na něj díváme, tak ten ztrácel kvůli akcím těžarských společností a bankovních domů, dnes tedy ve výrazné ztrátě mírně přes 2%. A ještě dodám, že čínská burza po týdenních oslavách nového roku otevírá znovu v pondělí. Sledujete Den v biznisu. Už za 60 sekund se podíváme na to, jak je výhodné mít uložené peníze v penzijních fondech, výhodné nebo nevýhodné. Na stáří si v nich spoří přes 4 miliony Čechů. Jaké je ale zhodnocení peněz třeba ve srovnání s klasickým spořícím produktem? Počkejte si. Penzijní fondy v Česku přinesou svým klientům za loňský rok výnos nejčastěji jen mezi 1 až 2%. Vyplývá to z ankety Hospodářských novin. Spoření na penzi tak v současné době vynáší méně než jiné běžné způsoby spoření a penzijní fondy tak přestávají konkurovat ostatním finančním produktům. Už za rok 2008 dosáhly fondy většinou jen nulového zhodnocení, když se hromadně zbavili kvůli obavám z krize rizikovějších, ale potenciálně výnosnějších investic. Podle mě se na tom nejvíc podepsal ještě prostě dozvuk finanční krize v tom roce 2009, protože vlastně její dno bylo na jaře 2009, ale závěr toho roku ještě zase přinesl určitý prostě oslabení. A když se to takhle všechno pomlelo mezi sebou, tak bych čekal, že tohle nejvíc stojí za výsledkem toho zhodnocení. A jak se, Aneto, zhodnocení jednotlivých penzijních fondů vyvíjelo v průběhu jednotlivých let? Tak Danieli, za loňský rok ještě přesná čísla nejsou, odhadovaný průměrný výnos loňského roku, jak už to zaznělo, je tedy pod 2%. A které pojišťovny mají lepší a které horší výsledky? Obecně se dá říct, že roční zhodnocení vkladů klientů v letech 2006 a 2007 u většiny fondů mírně klesalo nebo stagnovalo. Ale některé fondy, jako třeba Generali, se dokonce i mírně polepšily. K obratu ovšem došlo v roce 2008, kdy se
všechny velké fondy propadly k nulovému výnosu. Lepšího výsledku dosáhly jen menší subjekty, jako jsou třeba právě Generali nebo relativní nováček na trhu penzijní fond Aegon, nebo například Allianz, která dosáhla v roce 2008 3% výnosu. Můžeme to vidět právě zde. Drží se tedy stále ve stejném pásmu konzistentní výsledky. Podle předpokladů se v nejbližší době budou držet výnosy fondů nejspíš na současné nízké úrovni. Zákon jim totiž ukládá povinnost udržovat výnos každoročně na nezáporné úrovni a to je omezuje v jejich investičních strategiích. Podle některých odborníků by pomohlo, kdyby povinnost kladného výnosu byla alespoň rozložena do několika let. A teď už je čas na to, abychom se tedy podívali, jak vypadá rozdělení tuzemského trhu s penzijními připojištěními. Připomíná to záchranný kruh. Jedničkou podle počtu aktivních účastníků je penzijní fond České pojišťovny, následován fondem České spořitelny. Na třetím místě figuruje AXA, která nedávno přebrala také klienty fondu pojišťovny Winterthur. Ten už dříve převzal někdejší vojenský penzijní fond. Celkově je trh penzijních fondů, pokud jde o počet hráčů od roku 2007, stabilní. V předchozích letech totiž některé fondy zanikly, jiné se sloučily s úspěšnějšími konkurenty. To je třeba příklad zemského penzijního fondu, který se stal součástí fondu ČSOB Progress, vidíme ho tady a jako poslední začal právě v roce 2007 nabírat fond Aegon. Tomu ovšem odpovídá i jeho dosavadní zhruba 1% podíl na trhu. A jaká čeká fondy nebo přesně jejich klienty nejbližší budoucnost? Podle prezidenta Asociace penzijních fondů Jiřího Rusnoka bude záležet především na tom, jestli se podaří změnit současnou legislativu. Pokud nebudou penzijní fondy zbaveny té garance jednoročního výnosu, tak asi žádná velká změna nás nečeká. Prostě těžko můžete někomu garantovat kladný výsledek a zároveň mít výnosy na úrovni akciového trhu. To je prostě nemožné. Takže je to na politicích. Dané, co tam máš dále? Už nic. Žertuju. Je to samozřejmě souhrn dalších ekonomických událostí. Ministerstvo financí vydalo celkově na právní služby v souvislosti s arbitrážemi přes 1 miliardu a 600 milionů korun. Za rok 2009 činily náklady necelých 110 milionů korun. Český energetický a průmyslový holding plánuje investice v polském dole Silesia. Důvodem zájmu je jeho poloha pouhých 30 kilometrů od českých hranic. Největší česká zdravotní pojišťovna VZP se chystá najmout firmu na vymáhání dluhů. Čtyřletý kontrakt za 430 milionů korun má podle Radiožurnálu získat kancelář ex-ministra spravedlnosti Pavla Němce. Francouzský maloobchodní řetězec Carrefour loni vydělal 385 milionů eur. Ve srovnání s rokem 2008 je to o 70% méně. Euro posiluje na páru s dolarem na 1 dolar a 36 centů. Koruna posiluje na páru s eurem, dolarem i librou. Lehká ropa VTI přidává přes 1% $79.91. Zlato 1118 dolarů a 70 centů za trojskou unci, rovněž nárůst o 0,82%. Ministr průmyslu a obchodu Vladimír Tošovský navrhne, aby byla manipulace s elektroměrem hodnocena jako trestný čin. Ministerstvo chce proto vytvořit zákonnou normu, která bude řešit postup při neoprávněných odběrech nejen elektrické, ale i dalších energií. Norma by ale neměla znevýhodňovat ani jednu ze zúčastněných stran. Důležité je zpřesnit definici tzv. Černých odběrů. Nutnou podmínkou je také upravení metodiky výpočtu škod vzniklých distributorovi. Ten současný fenomén, kdy se prostě stáčí elektroměry, jakákoliv jiná měřidla, je to obdoba těch tachometrů, tak prostě to je skutečně závažný zásah do měřící soupravy, zároveň prostě je to normální krádež a my chceme, aby krádež byla trestným činem. To znamená i to stočení elektroměrů, aby bylo s trestným činem. Do problematického projektu OpenCard přichází nová tvář. Pražský magistrát jmenoval ředitelem odboru informatiky Ladislava Kočího. Ten má za úkol pokračovat v projektu OpenCard a vyjasnit okolnosti kolem něj. Funkci převezme po bývalém ředitelovi Václavu Krauzovi 16. března. Kauzu OpenCard otevřel audit, podle kterého investovala Praha do projektu už 888 milionů korun. OpenCard nevydělává a licence na čipovou kartu nevlastní Praha, ale firma Haggis. A ještě se podíváme na události, které nás čekají v pondělí a začneme na pražské Malé Straně.
vláda projedná zákon o spotřebitelském úvěru nebo zákon o veřejné dopravě. Zákon o veřejné dopravě by měl upravit standardy kvality autobusů a vlaků. Zákon o spotřebitelském úvěru může umožnit klientům odstoupit od smlouvy do 14 dnů bez udání důvodu. Od 8 hodin ráno zasedne Bezpečnostní rada státu. Schůze se bude zabývat aktuální bezpečnostní problematikou NATO a Evropské unie. Projedná i aktuální úroveň kybernetické bezpečnosti České republiky. Na zasedání bude rovněž zhodnocena i vakcinační strategie proti prasečí chřipce. Zaměstnanci aerolinek British Airways se budou vyjadřovat k návrhu odborů na stávku za zlepšení mzdových a pracovních podmínek. Společnost totiž přistoupila ke snížení platů a redukci počtu palubního personálu. Kvůli tomuto rozhodnutí už dokonce proběhlo soudní řízení, které British Airways vyhrála. Maďarská centrální banka oznámí ve 2 hodiny odpoledne rozhodnutí o nastavení úrokových sazeb. V lednu bankovní rada základní úrokovou sazbu snížila, a to o 25 bazických bodů na 6%. Dostala se tak na svou nejnižší úroveň od června 2006. V noci z neděle na pondělí by se měl zpět na Zem vrátit raketoprán Endeavour. Ve vesmíru šestičlenná posádka strávila 13 dní a provedla 3 výstupy do volného prostoru. Hlavním cílem mise byla instalace vyhlídkového modulu Kopula na mezinárodní vesmírnou stanici ISS. A na závěr jedna zpráva z dnešního odpoledne, Dané, už si o ní slyšel. Nejslavnější golfista světa, Američan Tiger Woods, se omluvil za své sexuální avantýry. A o odpuštění poprosil nejen svou manželku, rodinu, ale i fanoušky a zejména sponzory. Od propuknutí aféry před zhruba 3 měsíci se Woods médiím vyhýbal a nastoupil do sanatoria, kde se léčil ze své závislosti na sexu. V terapiích bude podle svých slov pokračovat i nadále. Spekulace médií o úmyslu vrátit se zpět na trůn světového golfu ale nepotvrdil. Svou kariéru zatím nicméně ukončit nehodlá. Své místo v golfové tour má ale podle odborníků i tak jisté. Sledovanost PGA Tour je totiž o více než 90% vyšší, objeví-li se na hřišti právě on. I want to say to each of you simply and directly. I am deeply sorry for my irresponsible and selfish behavior I engaged in. Tak já tady musím říct, že už jsem Tiger Woods odpustila. No, já ještě o tom budu chvilku přemýšlet, i když se vžiji do role jeho manželky, tak možná vzhledem k jeho bankovnímu kontu... Možná, ale počkej, bys toho taky mohl využít, můžeš se taky za něco omluvit. Ne, já mám svědomí naprosto čisté. No, tak neházej kamenem, kdo je bez viny, takhle nějak se to říká. Pojďme dál, ale my se ještě ani neomlouváme, ani neloučíme, protože už za pár minut pokračuje Den v biznesu.